Vítejte v Teplicích. Vítáme vás v Teplicích, hele, tohle jsou Teplice. Ano, Teplice. Sem jsme jeli jak blbý. Ah, super. Bez půl republiky. To jsou Teplice, tohleto. To celé jsou Teplice. Vítáme vás v Teplicích a já tady, jak si dovolím vám... Je drobné, Františku. Ano, tady Romanu, dnes jako už brzo ráno, úplně v strese, On jako vůbec není v klidu, je vystresovaný, protože teď kupuje něco, co jako... Tohle je Roman. To je Roman, víste? Mali bychom otočit doprava. Teď? Teďka doprava. Roman je hodně v strese, protože... To jeho prostě tohle je víc, jak kdyby si jako hledal ženu, protože hlava od komba. Pečka doleva. Jako vy si děláte prdel, ale hlava od komba. To není jako, to je prostě, jak kdybyste si vybíral ženu. To je něco víc? Ještě něco víc, to by mi jako mohli říct. To jsou úplně vážní věci tohleto. Pečka, kudy? Doprava. Roman je lepší než GPS. Teď rovné a jsme tam. On pozná tyhle Teplice z paměti. Nemůžeme jít rovně, protože tady je semafor. Semafor. A jedeme správně, lebo tady je trať. Teďka můžeme jít. Tady je trať. Tramvaj tam jezdí. Je, tramvaj. Hele, hele, čeho čekou na? Tady to jezdíš, Františku. Hele, tady je stanice. No to je výtečné. Jo, to je ončo. A toto je hlavní, toto je nádražní. Nádraží tady je, jo. Nádražní, a tu někde. Tady někde. Na nádraží na nemá čekat. Tady někde mu bylo, to bylo zapasující. Tady někde bude... A na budoucí si ukážeme, jako Roman po ní strese, zkouší hlavu a se svou basgitarou u jak se jmenuje? Jiří. Františka. U Františka. Takže na to.